To, že Chýn je satelitním místem, tak to se zjistilo, až se nastěhovali lidé téměř stejného věku a téměř všichni s dětmi, popřípadě s budoucími, tedy nově narozenými dětmi. A v ten okamžik bylo jasné, že škola, která je v Chýni pro dvě třídy, dneska pro pět tříd, rozhodně nebude stačit. Na základě požadavků občanů, protože ty hlasy tady zaznívaly mnohonásobně, tak vznikl vlastně výbor pro výstavbu nové základní školy. Jehož cílem bylo připravit projekt a respektive dojít k projektu tak, aby mohla být postavena nová škola. A naší vizí byla nová škola pro všechny. Kulturní, společenské, sportovní a vzdělávací centrum. To si myslím, že bylo jedním z mála pozitivních rysů původního nového územního plánu, který vlastně vznikl po revoluci ještě v období, kdy Chýně měla 600 obyvatel a náhle se zjistilo, že jsou tady docela vhodné parcely pro to, aby zde mohly být postaveny rodinné, případně bytové domy. A naštěstí autor toho územního plánu vyčlenil pozemek, který byl vhodný pro stavbu té školy. A i díky různým směnám si myslím, došlo k tomu, že máme poměrně velký ucelený pozemek. Já myslím, že to místo, když já jsem se sem nastěhovala, tak v podstatě bylo na okraji obce. Dneska můžeme říci, že není úplně v tom centru té staré obce, ale je vlastně v centru té obce nové. V pěkném prostředí, protože navazuje na přírodní park Višňovka, který jsme zde vybudovali. A to si myslím, že je docela pěkné místo pro to, aby se nová škola mohla stát jakýmsi pomyslným novým centrem naší obce. No, bylo to docela zajímavé přemýšlet o tom, udělat přírodní park v místě, které bylo na konci obce. Byla to jakási přírodní retenční nádrž. Poté 20 nebo 30 let se tam navážel nekontrolovaně různý materiál, jednak biologický, jednak tam lidé odnášeli odpadky a nekontrolovaně se tam navážel stavební materiál právě z území, které později bylo zastaveno. A v tomto okamžiku, kdy byly vlastně dvě části obce, jedna stará, jedna nová a nebyla ničím spojena. A toto bylo velmi vhodné místo, jak propojit tu starou část s tou novou. A to tak, že nejenom, že tam vede teda komunikace, ale udělat z toho území, kdy lidé půjdou ze staré části obce do nové a půjdou krásným parkem, zastaví se tam, milenci se budou pohybovat v altánku, popřípadě někde v lesíku, děti si tam budou hrát a myslím si, že to je jeden z takových jako prvních kroků k tomu, aby ta obec byla k životu. Ta komunita znamená, že to je jednak pro všechny věkové kategorie. To znamená, že ten, kdo právě třeba jakoby odjíždí ráno, tak si může říci, že než teda to dítě odveze do školy nebo ho vyšle do školy, tak si tam může jít s někým zahrát třeba basketbal vůbec, než děti do školy vstoupí. Mezitím přes den tam budou se pohybovat děti, důchodci si tam můžou chodit vyměňovat knížky, matky se můžou pohybovat v okolí školy, případně do Višňovky a odpoledne maminka nebo i třeba vy můžete výjimečně to dítě vyzvednout a strávit tam s ním čas, protože dítě může chodit na kroužky. I vy můžete si odskočit na nějaký kroužek případně či do kavárny a večer samozřejmě
sportovat chce každý, ale nemusí to být jenom sport. Máme tady sbor, určitě časem se nám tady podaří vybudovat nějaký orchestr. A zkrátka všichni všech věkových kategorií se v té škole směřují své kroky, a to proto nejenom, že tam chtějí něco prožít, ale že tam také potkají ty své kamarády, které právě poznají při těch aktivitách, které tam doufáme pevně v té škole budou probíhat.